Sparta vydala vlastně tenhle ten vizuál s názvem Zázrak z Letné. A Jindřich Staněk na to reagoval a napsal 0 titulů za 10 let, že je zázrak. Let mám k tomu něco říct, jo? No. Tak z pohledu bývalého generálního ředitele v Příbrami bych nikdy nedovolil, aby jsme oficiálně jako klub zesměšňovali soupeře, kterýho porazíme. A to je jedno, jestli 2-1 z penalty nebo 5-0. Jo, myslím si, že tyhle ty koláže jsou pro fanoušky, pro TMBK a pro spoustu lidí. Ale myslím si, že oficiální účet Sparty Praha, tak by měli prostě vyhráli, podali si ruce, ty jsou hořký za penaltu, ty si myslí, že byla a hraje se dál, je další zápas. Ale aby oficiálně klub dělal takovýhle koláže a vysmíval se tomu, koho 2-1 porazí, teď nechci úplně se zabývat, že považují na Spartě zázrak porazit Plzeň 2-1, to si myslím, že Sparta má navíc, tak si myslím, že je nešťastný, že to dělají oficiálně. Že by Bayern Mnichov se smál Dortmundu nebo obráceně, že je porazej, tak to samozřejmě o tom rozdmíchá to, že ty hráči na to reagují, ale myslím si, že oficiální účty Sparty by neměly tohle dělat. A ten twitterový účet Jindřicha Staňka už neexistuje, čili on taky dostal za to CRS. Fakt jo. No jasně, no tak měli by se hráči vůbec zapojovat do těchto těch debat, protože to podle mě nikdy nemůžou vyhrát. No nemůžou, ale to špičkování k tomu do jistý míry patří. Já s tebou asi částečně souhlasím, Petře. Je to pochopitelné, nicméně tohleto špičkování mi nepřijde jakkoliv nebezpečný nebo nějaký nekočírovatelný. Ale je to neúcta k tomu soupeři. Tak ho porazil, rozumím. Je to jednoznačný zápas, skončil, jede se dál. I v tvrdších sportech si podají jak ruku po tom zápase. A že by se mu druhý den na něj dělal na Instagramu, že to je zázrak, že ho porazil, tak mi to připadá. Nedovedu si představit, tenhle... že by to Real Madrid nebo Barcelona dělali. Taky ne. To si taky nemůžu představit, že tady v těch zemích by se tohle dělo. Na druhou stranu třeba, kde se to rozmohlo poměrně dost v minulý nebo nedávný době, je extraliga hokejová naše. Tam si to docela dávali Litvínov, Vary a podobně, jako fest. Aha. Ale my se jako díváme, jak bychom chtěli dělat tady sport dál, než do Litvínova a do Karlových Varů. A chtěli bychom být blíž tomu západu a myslím si, že to je fakt pro fanoušky a pro lidi kolem, že jako aby marketingový oddělení Sparty řešilo tohle, ať dělají dobrý upoutávky na další zápas v Liberce, ať tam přijede co nejvíc fanoušků, ale ne, jako se smát, koho jsme včera porazili. No. Já teda, jestli na to můžu reagovat. Naprosto s tebou souhlasím, já jsem byl velmi zklamaný, že tohle to Sparta vydala, teda, protože to je opravdu velmi nedůstojný. A naopak si myslím, jestli zastavili účet Jindry Staňka, to... Ne, tak on toho možná smazal, ne? Nebo on to smazal, já... A on už jako reagoval, tam už bylo zase tý semínko. Tak, ne, tak to chci říct, jestli ty hráči mezi sebou se špičkujou nebo reagujou, já to nepovažuji za nic špatného. Ani já ne. Ale oficiální účet prostě Sparty by takhle reagovat neměl. Já jsem teďka hrála s nejlepší hráčkou světa před vlastně asi měsícem v Singapuru, Lydia Ko, Korejka, a ona mi to jako hrozně přála. Bylo to jako fakt zajímavý, jak mi to jako přálo. Ale prosím. A bylo tak, jakože možná... Jako... Díti. To možná jen tak vypadalo. Já to jen tak jako říkala, jo, jako taky je to možný, ale... A pak dala na Twitter zázrak z České republiky. vedle. Ale já si myslím, že jako přinášíš do toho sportu i tu svoji energii, tak se ti to potom i vrací. Jo, a já v tohle jako věřím. Takže přesně jako nějaká potom jako neúcta k tomu soupeři je v tuhle chvíli taková jako není to úplně potřeba zapotřebí, nebo spíš pak ty seš malej, jako jo, mně to přijde. Jakože neúctíváš toho, koho si porazil, přijde zvláštní, ale... Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.